Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.CZ, vítám tě u nového videa. A říkal jsem si, že bych mohl rozjet takový malinký seriál o ojetých Teslách. To znamená, mohli bychom se jednou začal vždycky podívat na nějaký servery, jako Mobile DE, a nebo třeba i do českých luhů a hájů. A já bych vám zkusil ukázat pár takových mých typů, co si myslím, že není úplně špatná nabídka. A třeba vás to někoho zaujme, a tak bych mohl trošičku dopomoc k tomu, aby se řady elektromobilistů rozšířily zase o nějaký nový ovečky. Takže jdeme na to. Začneme podle mýho názoru na bestsellerem, který jsem našel na celém mobile DE a to je tady ta Tesla Model 3 Long Range s FSD, to znamená Full Self Driving. Jenom ten Full Self Driving, jak možná víte, stojí 200 000 korun a tady je to zaintegrovaný. A pokud se podíváme na cenu, tak cena bez DPH je pod milionem korun. To znamená, máme tady Tesla model 3 Long Range s FSDčkem z roku 2019, má nějakých 50 na a máme bez DPH za milion korun. Což si myslím, že je fakt jako v top nabídka a když to porovnám třeba s naším modelem 3, který jsme kupovali s chodou náhod ve stejném autosalonu, tak si myslím, že to není špatný, protože jsme to kupovali na 30 tisících a kupovali jsme to za milion asi 20 tisíc bez daně. Jo? Což prostě tady to má jenom o 20 víc a je to pod milion. Takže Fakt si myslím, že to je jako dobrá nabídka, je to standardní trojka, takže jako neurazí, nenatchne, že jo, prostě má ty klasický uh, poklice na, ty hliníkový kola, uh, prostě bílá barva, černý interiér, má tady, tady, tu debilní leštěnou klavírní plochu, nebo co to je, což si myslím, že je úplně nejhorší, vypadá to úplně strašně, ale na Aliexpressu za pár korun prostě dneska seženete přesně vyřezaný nálepky, který tam prostě takhle pošlete na to a uděláte si z toho karbon nebo prostě bílej interiér, cokoliv a vypadá to podstatně líp než tohle. No, černý interiér prostě tak nějak jako neurazí, nenatchne, ale zase na druhou stranu prostě za ty prachy long range s FSDčkem, já si fakt myslím, že to je super, super nabídka. Jo, Myslím si, že klíčový je to, že prostě máte do 80 tisíc vlastně záruku na celý auto, To znamená, furt máte 30 tisíc na to, abyste objevili případně nějaké věci, které tam na tom autě můžou být špatně a samozřejmě záruka na baterku 160 tisíc 8 let. Jo, prostě tady pff, klasická trojka, prostě na tom není co vymýšlet, jo. Takže to je takový malinký doporučení, co jsem tady našel. Já si myslím, že hodně opomíněný je Tesla Model 3 Standard Range. To auto je velice, velice schopný, umí se rychle nabíjet, na to, že má relativně malou baterku, tak zvládne, co jsem tak nějak jakoby koukal po internetu, kolem 180 kW, což prostě jako na dnešní poměr je fakt jako super. Navíc tím, že to má jenom jeden motor vzadu, tak má za sebou nějaký 2 kWh na 100 km menší spotřebu a celkově prostě touto je levnější, jednodušší a ten rozdíl oproti tomu long range, samozřejmě čtyřkolka, OK, ale prostě pro lidi, kteří můžou třeba nabíjet doma a fakt jako nejezdí úplně by ty dálky, takže jakoby těch 100 km rozdíl oproti long range za stolik jako nepotřebujou, tak si myslím, že to je prostě dobrý auto, který udělá strašně moc práce za relativně nízký prachy. Tady to je nějaký asi soukromý inzerát, protože už to máme tady e, vlastně bez DPH, e, že si tam jako nemůžete uplatnit. Je to 2020 začátek, má nějakých 17 celých 7 prostě, na je to jo a je to za prostě tady ty prachy a to se myslím, že není vůbec špatný, jo prostě pokud se na to někdo vysloveně nepodívá, tak uh, nepozná, že nemáte long range a hlavně tady už vidíte, že to je ta faceliftová verze a to je strašně důležitý, protože tady ty auta, já jsem to radši ověřoval ještě u Davea, ale mají tepelný čerpadlo. To znamená, i když máte menší baterii, tak stejně díky tomu tepelnému čerpadlu vlastně uh, ujedete pod skoro stejně jako s long rangem, který nemá teplný čerpadlo, obzvlášť zimě teda samozřejmě, v létě to je uh, jiná písnička, ale prostě za tady ty prachy mít auto s tepelným čerpadlem, s takhle rychlým nabíjením, takhle velkým a efektivním autem, který vám opravdu prostě bude jezdit za 13, 14 kWh reálných, jo, ne, prostě nějakých jako VLTP na 100 km. Tak i když prostě teď se zvedly ty ceny energie, tak stejně prostě pokud budete nabíjet doma za ty 3,70, který to teď vychází na vodnovýho roku, tak prostě jako budete 14krát 3,70 za 52 korun na 100 km. Jo, v létě. Jo, v zimě to bude třeba o nějaký ty dvě hodiny víc, jo, ale tak prostě jako jezdí do 60 korun na 100 km, prostě fakt jako je super. A za 740 tisíc mít takovýhle auto od Tesly z 17 na je to, to je prostě super. To je, já si myslím, že to je prostě super a málo která nabídka je takhle, takhle jakoby výhodná. Pak tady mám ještě jeden uh, vlastně standard range, ale ten už tady píše, že má novou baterii. To je hodně důležitý, byť je to o něco dražší, ale furt je to prostě za tyjo, 900 tisíc. To dneska jako neseženete. Vímte si, že tady máte 55 baterků, takže podle mě je využitelná je 50. -ka. Ale A 7000 na je to, to je prostě nic, jako jo, to je nový auto. Ale to důležitý je to, že to má už tu baterii s, s tím novým složením. Já myslím, že to je železo-fosfát, já nejsem chemik a zase tomu tolik jako by nerozumím. Ta důležitá informace je to, že tady těm bateriím nevadí nabíjet na 100%. To znamená, na rozdíl od tady toho, standard Ninja, který prostě má klasickou baterku, tu Leonku, tak tam prostě jako tý se moc nelíbí prostě nabíjet na 100%. Jenže tady ta těch 100% zvládne. A to je hodně důležitý, obzvlášť u těch malých baterek. To znamená, že vy úplně v klidu pokud nabíjíte doma, tak si to prostě dáte do těch 100% a můžete krásně využívat plný potenciál vlastně té baterie. To znamená, v vozovkách od stovky do nuly můžete to auto prostě jako by a té baterce to nevadí. Jo? Navíc je to verze samozřejmě 21, takže máme tepelný čerpadlo a celkově jako je to fakt super nabídka pro lidi, který prostě jako úplně na ten long crunch nemají. Navíc jako chtějí tu 20 jedničku, která je přece jenom jako trošičku hezčí, že jo, prostě má to tepelný čerpadlo a tak dále. A zároveň prostě ten skok oproti tomu long range, který prostě fakt musíte držet, že jo, prostě 10-90, když chcete, aby prostě to auto, řekněme, vydrželo, tak, tak jako v tom reálném provozu není takovej. A vy prostě s tím standard rangem uděláte jako spoustu kilometrů, spoustu zábavy za relativně dobrý prachy. Jo, prostě za necelých 9 kg. Vy máte tady prostě auto, co se zvládne dobíjet 180 kW. Můžete prostě tu baterku nabíjet 0-100 a prostě jí to nevadí, jo, máte tepelný čerpadlo, máte velký spolehlivý auto s zárukou, prostě 7 tisíc na je to, takže ještě 73 tisíc můžete prostě drandit a to auto prostě vysávat a dalších 153 tisíc můžete prostě tu baterku takhle huntovat a furt máte záruku, jo, takže jako fakt je to dobrá namítka a myslím si, že vy jste neměli opomíjet, neměli byste se tolik soustředit na ten long range, protože prostě tady to je za menší prachy, a v tom reálném životě jako ten diskomfort není takovej, jo, protože prostě tím, že to má tu teslí baterku, tak se to furt zvládne jako nabíjet velice rychle a pokud by vám to prostě jednou za čas třeba nevydrželo a potřeboval byste někde nabít, no tak prostě na V3 superchargeru to prostě natlačíte prostě v řádu jednotek minut, jo, na to, abyste dojeli domů. Fakt vám stačí prostě 15 minut, nabijete 50% baterky a máte já nevím, 180 km dojezdu, prostě, jo, nebo něco takového. A to je fakt jako super, no. A samozřejmě teplný čerpadlo, zima, že jo, chápeme se. Takže tady to byste neměli opomíjet. A další, co tady mám připravený, je samozřejmě pro lidi, kteří by si chtěli užít trošku víc zábavy s volantem, tak je performance. A samozřejmě jsou to 2019, nejsou to ty novější, jenže já si myslím, že u těch performanců jako na tu spotřebu tolik jako nehledíte. Já si myslím, že tam je prostě to klíčové to, že to auto má track mod a prostě to auto je neuvěřitelně zábavný. Navíc tady u toho máme tady ty kola, které mě osobně se strašně líbí a kombinaci performance, snížených podvozků, který mají vlastně performance, větších brzd, který prostě líp brzděj a tady těch nízkoprofilových pneumatik, tak prostě vám to dá ultimátní stroj na zábavu a myslím si, že tam není tolik důležitý ta spotřeba a za nějakých milion 170 tisíc prostě mít takovouhle krasavici s bílým interiérem jo, je jako s tady těma kolama já si myslím, že to je celkem jako dobrá nabídka jo, má na je to nějakých 40 tisíc, takže furt vám prostě 40 zbývá na to, abyste jako když tak objevili třeba nějaký jako nedostatky toho auta ale prostě máte ultimátní stroj, ze kterým prostě můžete tě, jako dělat psí kusy a za tady ty prachy si myslím, že jako mít uh, nějaký skoro 500-koňový auto, no já si myslím, že to možná má i přes 500 koní, ale to nechci kecat, tak je prostě jako super, jako, jo? a má to, že jo, parasolej baterky, takže prostě 250 kW prostě do toho můžete rvát na V3 superčážru, fakt super. Uh, myslím si, že by to byla dobrá varianta. Uh, další performance, kterou tady mám, tak je uh, za milion dvěstě a nějaký drobný. Uh, je to v podstatě stejná písnička jako tady ta uh, plus minus i ta cena je jakoby stejná. Uh, tady ta má teda víc najeto a přemýšlím, proč jsem ji tady jakoby zařadil. Uh, jo, že má uh, ten autopilot, ten tý prostřední varianty uh, za těch 100 tisíc, takže to bude asi jakoby ta změna. Jo, a zase to je tady z našeho autosalonu, který, od kterého jsme vlastně kupovali naší trojku, takže tam mám dobrý zkušenosti a má to ty hezký kola, je to ta šedivá barva, jo, není to ta bílá, jako je prostě všude. Takže Mohla by to být taky další varianta pro vás? Poslední věc, kterou jsem našel v trojkách, je tady ten krasavec. A vypadá to, že to je nějaký jako soukromý inzerát. Je to teda trojka performance, má tam ty hezký kola. A 60, je to skoro konec 2019, takže dobrý. A já vidíte, že prostě každý uvádí ten výkon úplně nějaký jako jiný a nikdo vlastně neví, kolik tam výkonu je, takže to jako je takový strašně vtipný. Nicméně, tady to auto v performancu je nějaký milion dvacet tisíc, Může to být dobrá nabídka, nemusí to být dobrá nabídka, jako určitě to stojí za, řekněme, kouknutím a jo, má to i tažný, ale byl bych u tady toho auta, by byl jako strašně opatrný. jo, má to ty kola s 21 jedničky, hodně lidem se líbí, je za tolik úplně ne, Čkej, ale tady má jiný kola. Uh, no, a jsme u toho. No, má tady jiný kolo. No prostě tady u toho auta, jako třeba bych se na něj jako by kouknul, ale bych byl jako mega, mega opatrný, protože buď hodně vyděláte, protože koupíte performanceku za tady ty prachy, a nebo prostě to auto má nějaký problém. Jo? je možný, že s tím drandil po okruhu, je možný, že prostě, já nevím, je bouraný nebo něco takového má prostě nějaký problém, určitě bych se ho fakt jako hodně proklepnul, ale pokud by bylo v pořádku, tak za tady ty prachy si myslím, že to je teda jako, jako kup století, jo? to si myslím, že říkám, pokud by bylo v pořádku a... Nenašlo by se na něj žádný jakoby, problémy. Byť má 60 000, ale furt máte prostě 20 na to, abyste zjistili, co s tím autem je. Tak uh, jako za milioný performance. To je fakt super. No. To, by se mi, to by se mi určitě jakoby, líbilo. A ten, ten zbytek taková klasika. No, je ten nějaký povídání o tom. Uh, uh, Zbytečný. Takže tady ta Tesla určitě jako zajímavý, ale jako jel bych se do toho Dortmundu na něj podívat a hlavně prostě trošku mě tady znervozňuje to, že tady prostě není jako vinko, jo. Takže myslím si, že to je ta základní, jo, tady, jo, vidíte, že to prostě jako ve, ten borec jako tady přeto překryl uh, tady tím čmárancem, aby prostě to vinko nebylo vidět a nemám z toho úplně dobrý pocit, ale nechci to odsoudit, protože o tom autě jako prtvím, jo, ale určitě prostě než byste tam jeli, tak mu napsat a prostě hele, chceme vinko, jinak prostě to nemá cenu tam jako jezdit a pořádně proklepnout, prostě jestli bylo bouraný, jestli není kradený, a nevím, prostě tady to všechno, znáte to, je to prostě jako u každého jiného auta. Aby se nebavili jenom o Trojkách, tak jsem si tady připravil i nějaký SK. První krasovec je tady ten. Ten mě jako by zaujal celkem dost, protože je za super prachy. Nebo super prachy, je prostě jako dobrý peníze když máme ten nájezd, prostě, že to je 17, takže už to má uh, Jakoby ty střeva celkem jakoby dobrý. A teda tady ten hnusný interiér, který teda vždycky úplně jako, uh, myslím hlavně tady to dřevo, je jako ten komplet, ale zase prostě na Aliku si koupíte folie z karbonu nebo něco takového, která je už vyřezaná přesně uh, na tady ty a přelepíte tady to hnusný dřevo, a prostě máte jako hezký auto. Nicméně uh, není <coughs> Nicméně myslím si, že to je celkem jako dobrá varianta, protože tady píše, že už to má úpravu na CCS, je to čtyřkolka, což u 75, jestli mám dobrý informace, nebejvá standardem a dost často to bylo prostě jenom jako zadohrab. A není Tady střešní okno, je tady prostě jenom ta panoramatická střecha, to je jako USK, jako nikdy neberte prostě elektricky stahovanou střechu, jo, takový ten šíbr, nebo jak se tomu nadává, to prostě jako, to je prostě záruka problémů a fakt jako nikdy. A má to, že jo, červenou barvu, má to teda nějaký jako jiný kola, ale myslím si, že ten ráfek aspoň 45 je, to znamená, to auto zase jako nedostávalo takový bomby a pokud prostě jako nejezdíte úplně mega dlouhý trasy, tak ta 75, když prostě, já nevím, jste realitě a jezdíte prostě kolem, já nevím, do 150 km rádius, tak si myslím, že vám bude jako v pohodě stačit a to auto prostě vypadá dobře. A za, za milion prostě přece jenom jako můžete přijet prostě v, já nevím, v novém Superbu, anebo můžete prostě přijet v Tesla, která prostě, myslím si, že má jako větší kredit, jo, navíc je to takový ten icebreaker, který prostě jako rozmluví ty lidi a tak dále. Jo, takže Myslím si, že to není špatná nabídka, samozřejmě důležitý v těch autech se projet, SK hodně trpej na přední nápravu, takže prostě jestli to někde nemlátí a tak, jestli to nikde nevrže, jo, jestli všechny kličky fungují dobře, některý ty 75-ky neměly elektrický kufr, jo, což je taky jako strašný voser, a myslím si, že to je jako dobrá výbava, která která by tam prostě měla být. Škoda, že to nemá free supercharging, ale prostě, když to budete nabíjet doma, tak asi jako to moc jako nehraje roli. Takže to je první favorit, který jsem si tady jako by našel. Pak je, pokud jako mermomocí prostě potřebujete free supercharging a přijde vám to jako prostě bez toho no go zóna, tak jsem si našel tady to 90 D, 90. nemají dobrou pověst, dost ty baterky prostě trpěly na to, že se jim omezoval výkon, pak to nějak jako vypustili ale celkově ty baterky vlastně nemají dobrou pověst, jo. Zase zkušenější tesláci by vám to asi jako vysvětlili, kde tam je jako nějaký problém, ale jako co tak nějak jako poslouchám od lidí, tak ono to má i význam, jo, protože když se podíváte do nějakých tady těch serverů, tak mi přijde snad jako 90% jako lidí prodává 90d 90 takže ono to má nějaký jakoby význam proč se ty lidi jako nejvíc bavují těch 90 tak. nicméně zase prostě free supercharging takže prostě pokud bydlíte někde u superchargerů, tak asi jako by to byla dobrá varianta a hlavně zkontrolovat tu přední nápravu, protože má tady tady ty obrovský 20 jeníčky, což prostě je vždycky na kor na českých silnicích, i když to je vlastně z Německa, že jo. A jo, Německo. Ale i tak, prostě jako je to vždycky záruka prostě nějakého problému, takže já osobně bych prostě okamžitě tady ty prostě prodal, um, jo, koupil uh, 19, devatenáctky, bouchnul je tam a budete mít ještě vám zbyde prostě na dvakrát na obutí třeba zimáky, letňáky. Jo. Takže jedna dvacítky určitě ne, kor prostě zvyšují spotřebu a bla, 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 chápeme se. Jo. Takže jako být opatrný u té devadesátky, ale pokud prostě mermomocí uh, potřebujete free supercharging, jo, máte tady vyřívaný volant, jo, prostě takový ten winter paket, nebo jak se tomu kdy, se nadávalo, a prostě krásný interiér, teslácký, klasický. Takže myslím si, že to je jako dobrá varianta za nějakých milion, 500 pare. Jo, prostě Esco s free superchargingem s, s nějakýma 40 na je to, jo, což je prostě furt nic, že jo. Navíc tady u těch aut prostě z, z tý 17 jako máte furt jako neomezený kilometry a 8 let záruku na baterii, takže jako i ty 90 se nemusíte bát, protože e, vlastně do roku 2025 e, vlastně tu baterku můžete jako na na superčážru a já vám to vlastně jedno, jo? protože prostě máte neomezený kilometry a máte vlastně záruku na tu baterku, takže jak to klesne pod 80%, tak čau Tesla, dej minovou. Což je do jistý míry prostě Svá výhoda. Nicméně, já osobně bych šel spíš tady do toho krasavce, který jsem mi teda celkem jako zalíbil, protože vidíte, že má 19 kola, to znamená, je tam dost uh, gumy na to, aby takhle těžké auto prostě mohlo jako by fungovat. Uh, je to za milion 300 paré, což si myslím, že je taky super. 2017, osmý měsíc, takže už to má to AP 2,5, to znamená ty boční kamery a další prostě jakoby v vozovkách vymoženosti jako sentry a tak dále. No a prostě, že jo, 56 na je to, již má co to je pro tu Teslu. Zase bych se opakoval, že jo, neomezený kilometry, 8 let záruku, takže do roku 2025, 8 měsíc, tak jste prostě vysmátaj. Uh, teslista, jo, auto černý, mě se prostě ty černý SK, jakoby, o sobě líběj. Uh, je to 100D, to znamená největší baterka. Byť to není teda Raven, tak furt prostě s tím autem s nějakou prostě rozumnou nohou ujedete 400 km prostě dálniční rychlostí bez problémů a je to prostě hezký sedán. Jo, vzduchový podvozek, hnusný dřevo, ale zase prostě můžete přelepit a máte pokoj. A celkově myslím si, že za ty prachy, jo, zase prostě žádný střešní okno, jenom prostě prostě panoramatická střecha, to je prostě to nejlepší, co můžete udělat, žádný prostě, žádný šíbr. A je to prostě stodéčko, jo, vidíte vzduchový podvozek, můžete zvedat nahoru dolů, jenom základní autopilot, ale to asi jako nevadí a to je vlastně tak nějak jakoby všechno. Takže tady to si myslím, že není špatná varianta, korza, prostě tady ty peníze, jo, buď můžete mít prostě v ozovkách skoro novou trojku, anebo prostě můžete mít tady to 100 o kterých si myslím, že pokud jezdíte delší trasy, tak vám udělá jako daleko víc jako práce, Jo, navíc samozřejmě je to praktičtější, protože tam otevřete že jo, ten obrovský kufr a můžete tam líp nakládat no, na, uh, jako náklad a má to že jo, letkový světla už a tak. Prostě myslím si, že to jako fakt jako je dobrá nabídka a myslím si, že udělá spoustu spoustu ještě dobrý práce a hlavně prostě osmiletá záruka na že jo, prostě bez omezení kilometrů, Eh prostě, ježíš, mají, jste hopy, jo. jo. jste prostě happy, jo, a navíc jste, že si budete mít auto, co má 500 koní, jo, jo to prostě, jo, ano, váží dvě tuny, že jo, ale se prostě plně v pohodě. a pokud byste chtěli být vysloveně závodník, což já mám celkem pochopení, tak jsem tady objevil tady to, což je teda P100D, není to performance, není to ten Raven, co máme my, je to vlastně ta předchozí varianta, jo, proto tady vidíte i 2,7, my máme 2,5, jo, ale prostě zase v reálu to prostě jako nepoznáte, jo, prostě jako, úplně, úplně zbytečný údaj, nicméně je to za tady ty prachy a pokud prostě je nějakého důvodu chcete jezdit sprinty nebo chcete mít fakt jako šíleně výkonný auto, tak prostě za milion 700 000 paret, jo, prostě mít takovýhle obrovský tank, který furt jako ujede jako spousty, spousty kilometrů a zase prostě má tam ty 21, jo, takže bacha na ty nápravy. A já osobně bych tam dal uh, jakoby jiný kola, ale prostě pokud to říkám, to máte jako pro zábavu a pro řekněme zvyšování ega, jestli to tak můžu říct, tak si myslím, že tohle je fakt jako dobrá nabídka. Jo, Pest, to jde prostě Nemá to ty rozdílný motory, má to stejný motory, jo, takže to je méně efektivnější trošku, ale vlastně prostě furt to je prostě jako raketa, jo, prostě 2,7 na 100, jo, To vám prostě bude trhat jako krk, jo. A udělá spoustu, spoustu zábavy. Jo, navíc samozřejmě v obrovský kufr, že jo, dobrý přístup, přední kufr, jo, tady koukám, že to je nějaký jako lehce odřený, jo, je dobrý, že to prostě nafotí a tak a že se prostě k tomu přizná hned takhle jako by v tom inzerátu. Koukám teda tady FSD, pokud by to bylo ještě SFSD, tak si myslím, že to je prostě vlastně jako super, jo, prostě vlastně za tady ty prachy mít tady jo, skoro 800 koní, jo, z 50, necelých 50 na je to, jo, Zase prostě bez omezení kilometrů, jo, do nějakého 2000, tuším, to je prostě bez omezení kilometrů, jo. Takže prostě můžete do roku 2026, do třetího měsíce, vy prostě vysmátejte z lista a můžete prostě tomu dávat napít a, a je vám to vlastně jako by jedno, prostě fakt, fakt super, no. Takže. Pokud chcete ultimátní stroj na rozbrečení každého spalováku, který ho potkáte, tak milion sedm paré, není špatná varianta. No a aby tohle video nemělo 3 hodiny, tak tady mám poslední chlapce a to je modely X, který jsem tady nějakým způsobem vybral. Model X prostě nepatří mezi mými oblíbence, ale chápu, že pokud máte třeba jako v obrovskou rodinu nebo z nějakého důvodu prostě potřebujete obrovský tank na převážení nějakých věcí, nebo třeba tahání a potřebujete jako tažný a tak dále, tak asi jako OK, proč ne. Určitě u toho X je strašně důležitý největší baterky, jo? prostě to auto jako žere, jo? prostě byť ta aerodynamika je dobrá, tak prostě to auto jako žere a prostě budete se pohybovat, já nevím, kolem 25, jo, v létě prostě kolem 23, 22 možná, prostě jako s lehkou nohou, jo, a je potřeba s tím počítat právě u té kapacity té baterie. Uh, prvního, co jsem tady vybral, x tak tady za nějakých milion sedm na celý, jo, zase prostě je to těžký auto a, je, a prostě každý šílenec, který tam dá ty jedna dvacítky, tak je prostě nepříčetný a na český silnici je to nepoužitelný a pokud prostě vidíte takhle bazarový auto, který má devatenáctky, tak je vidět, že to prostě jako kupoval a konfiguroval někdo, kdo má prostě trošku mozek a prostě to auto nebude to, tolik dobitý, jako by bylo prostě s těma 21 jo, není to žádný krasavec, samozřejmě, jo, žádná prostě jako hezká barva, neuděláte s tím jako žádnou velkou parádu, má to tady ten světlej, nebo bežovej, nebo co to je za barvu, interiér, který prostě, vím, že měl třeba Ondra v tom 100 a a prostě jako je, je hezký, je to prostě lepší než ta černá, jako dost to jako nabůstuje, už tak v obrovský interiér, a určitě bych do toho šel. Nemusíte se bát o tu údržbu, fakt jako vemete velký hadr, prostě otřete to a to auto je prostě zpátky, to jako vypadá jako, jako, původní. No, prostě x co vám k tomu mám povídat a jo, ještě 40 na je to 0 nic, 500 koňový auto, z roku 2018, prostě vzduchový podvozek, obrovský Falkony, že jo, tohle dáme to. Hele, cistě, jako není co řešit. Tady je právě ten uh, kámen úrazu, <coughs> zase nějaký milion 800 není špatný, 55 na je to v pohoda 2.17, jo, prostě to je už tak jako na hraně. U 2.17 bych si dával strašně pozor na ty Falkony uh, v těch právě prvních verzích toho XK se dost často stává, že ty Falcony ne vždycky dobře fungují. Tesla se to hodně učila právě v těch prvních generacích toho XK. A dost často prostě tam měl nějaký vadný senzor, že se prostě nedovírali a tak dále. Jo, určitě to chce jako monstrózně vyzkoušet ty falkony, jestli se chovají normálně. Jo, tady vidíte prostě ty 22 šílený prostě bacha na to. Jo, to auto váží 2,5 tuny a když jezdíte prostě s 22 má, tak to je prostě jako návod na průser. Jo. Nicméně, jako pokud si budete jezdit do Fashion Areny a chcete prostě být za hvězdu, tak samozřejmě jako ty 22 vám udělají jako v neskutečnou parádu a kombinace s tím černým, že jo, tak dále, tak jako OK, proč ne, jako každý je, jezdí v čem chce. Tady je důležitá, že to je příprava už na CCS, to znamená vyměněný kabely, prostě auto ready na to, abyste mohli nabíjet CCS, takže nějakých 140 kW to umí vlastně přijmout což je určitě jakoby dobrý. A posledního krasavce, kterýho tady mám připravenýho, je s Advance autopilotem, zase 100 dčko podle mě prostě to je jako důležitý. A jestli dobře je vidím, pětimístná varianta, a hlavně 19 kola, jo, prostě to je, to, je prostě to klíčový, to auto prostě nebude dobitý, jo, tady se podíváme schválně jasný pětimístná varianta, jo, což si myslím, že je to rozumnější, a máte prostě obrovský kufr a tady máte i nějakou specifikaci, jo, taky prostě jako super, aha, dva, dvacítky to jsou kola, aha, tak se omlouvám. Tady koukám, že jsem žil v domění prostě z s SK, který má prostě 19, -ky. U, u X to je teda posunutý ob jeden palec. Tady je strašně hezký, že tady vyfotil tu pneumatiku, protože X mají hodně velký problém, že blbě se sjíždějí. Jo, dost často prostě máte tu vnitřní nebo venkovní, teď nevím, myslím si, že spíš vnitřní stranu dost, dost světou, protože ono to auto prostě jaksi při těch vyšších rychlostech klesne na ten low režim, tak, tak to prostě jako sjíždí hodně ten vnitřek. Jo? A když se podíváte na pneumatiky u hodně x tak prostě dost často bývají nerovnoměrně jako světý. Takže tady evidentně to vypadá, že to je v pohodě a vypadá to, že i ten majitel ví, proč to fotí, jo? protože to je fakt jako dost častý problém. Takže myslím si, že za 1 815 000 prostě x ve storéčku s rozumnými s rozumným kolama, prostě interiér, všechno tohle. Jo, konec 2.17, takže už skoro jako 2.18, tam si myslím, že už ty Falcony budou jako doladěný, i když stejně bych si je hodně prověřil, tak prostě získáte auto zase prostě s neomezenýma kilometrama na baterku, osmiletou zárukou, nebo čtyřletou zárukou, takže to teď podle mě zrovna vlastně jako by asi skončila, jo, 44 ne, je to prostě v pohodě auto, Myslím si, že tady to, anebo tady to, je taková jako asi nejrozumnější volba a udělá vám prostě jako spoustu, spoustu radosti a za ty prachy v obrovský rodinný auto, byť teda samozřejmě vojetý, tak, tak je to asi jako v pohodě a já bych s tím dokázal asi v pohodě žít a existovat. Ale je to samozřejmě na vás. Tak jo... To bylo takový malý povídání o tom, co bych já osobně třeba vám doporučil, co se týče Tesel vlastně v inzerátech. Ještě mě napadlo, že bychom se možná mohli podívat, co nabízí Čechy. A tady jsem byl nejdřív takový jako hodně skeptický, ale Přesto jsem tady našel pár, si myslím, jako celkem dobrých aut. první tady 100 d model S 2018, pátý měsíc, to je, si myslím, že jako v pohodě. bohužel teda už jakoby po záruce, což je jakoby škoda, že už má jako víc na to, ale prostě za bez DPH cenu hodně dobrý, je to v Čechách, takže nemusíte jako řešit žádný blbosti. Jo, vidíte, že už má boční kamery, to znamená už jo, packet, nebo prostě jako, že už vyřívání volantu a všech sedaček. Jo. Myslím si, že to není vůbec špatná varianta. Takže bílý esko na 19, jo, a prostě vzduchový podvozek. Takže to se mi tady celkem jako zalíbilo. Pak tady, jo, tady to právě jako se mi strašně nelíbí, že vlastně tady píšou Tesla Model 3, že jo, Range Plus, jo, je to prostě takový jako, jako dost zavádějící, jo, jestli řekne, ty o, super, prostě tady, ty Long Range za 1.6, že jo, a prostě je to ten, ten Long Range, jo, Full Safe Driving a myslím si, že tady někde jsem našel fotku, uh, vlastně to autopilota, nebo to tam, Heislik nedával. Jo, tady krásně. Autopilot. Jo, prostě to, to není full-side driving, jo. Detekce uh, semaforů a, a tak dále, že jo. Navigate autopilot a tak dále. Jo, to znamená prostě jako vysloveně tady, jakoby kecaj, jo. A jako strašně mě tím jako štvou, jo. OK, dávají tady vinko, že jako dobrý. Jo, dánsko, OK, jako 0 na je to, 21 jo, ale prostě, tjo, jako, proč? Zbytečný. No a <kly> poslední tady, long range jsem našel, ten si myslím, že je celkem rozumný, uh, interiér černý, že jo, klasika, prostě tady není jako co, uh, má sundaný teda ty poklice, Uh, nevím, jestli se jich jako zbavil, nebo jestli je má někde ještě schovaný, uh, v případě v kufru nebo něco takového, ale prostě jenom ty poklice stojí celkem dost peněz a je škoda, že prostě jako je u toho auta jako nenechal. Jo, jsou tam vlastně tady ty čínský zálep, záslepky a prostě klasický hliníky, které jsou vlastně pod těma poklicema. Což prostě u takhle aerodynamického auta vám to prostě jako ubere pár kilometrů a je to škoda. Nějak jako 40 na je to, no, prostě tak jako asi v pohodě. 2020 jo, takže máte prostě pohodu ještě a, v podobě nějakých dvou let, jo, vlastně. Jo, za milion 100 tisíc prostě bezdaně daně long range 40 na je to, jo, když to porovnáte s tady tak je to trošičku jako jiná písnička, jo? kde tady máte jako FSD, který jenom to FSD stojí 200 litrů, že jo? Prostě. byť teda tady to je 2019, takže to je to jako starší, jo? ale nevím, no. prostě já osobně bych jako šel spíš tam do toho. Ale samozřejmě rozumět Na vás jenom zdůraznuju, že nenesu žádnou zodpovědnost, pokud si pořídíte nějaký auto, o kterém jsem tady mluvil, jo, jako nejsem dět vševěd a nevidím do toho auta, je to jenom prostě listování inzerátama a řekněme poukázání na nějaký zajímavý nabídky, které se pak musí prověřit a to rozhodnutí, jestli to koupíte nebo nekoupíte, je čistě na vás a zdůraznuju, že prostě nenesu jakoukoliv odpovědnost za to, jo. Tak jenom, aby jsme měli mezi sebou jasno. Tak jo, mějte se krásně, děkuji, že jste dokoukali tohle video a uvidíme se zase příště. Tak ahoj.